Ahoj, je 1. února 2022 a tohle je první díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák, aspoň zatím. Dnešek je první den mý samostatní kariéry po 15 letech v korporátu. Mám něco málo prostředků, know-how a chuť se o to s váma podělit, o to, co to znamená začít podnikat. Můžete se tak spolu se mnou podívat na všechny radosti, strasti, které s tím souvisí. Jak je vidět, v oblasti videostreamingu jsem úplně na začátku a k ideálu to má hodně daleko. Ale jak se říká, nikdo učiní z nebe nepadl a důležitý je začít. Rád bych tady pravidelně zaznamenal, co jsem udělal, na co se chystám. Občas se možná i trochu víc rozpovídám o tom, proč se dostat k nějakému kroku. Protože si myslím, že mnohé z těch věcí jsou nezávislé na oboru a že by mohly pomoct i někomu z vás, třeba jenom jako inspirace. Dnešek a zítřek mám trošku pozvolný. Řeším převod telefonního čísla, který mám ještě z 90. mám k němu sentimentální vztah. Trošku jsem aktualizoval sociální sítě, když tomu se budu věnovat pořádně později. A ještě se chystám sestříhat tohle video, založit YouTube kanál a nahrát ho tam. Takže jestli tohle vidíte, asi se mi to nakonec povedlo. Zítra mám první předem domluvenou zakázku, takže už dotáhnu jenom převod čísla a asi nahrání dalšího videa. A to je pro dnešek všechno. Jestli by vás něco zajímalo, tak si mě třeba tady v komentářích, na co chcete zeptejte a já vám na to chci zase odpovědět. Každopádně přeju, ať se daří i vám a díky, že mě sledujete. Ahoj.